Cena zlata se v průběhu finanční krize přiblížila až k hladině 700 dolarů za trojskou unci, od které se odrazila. Od té doby je zlato v růstovém trendu, který je přerušován občasnými korekcemi. V současné době se po korekci od maxima, které bylo těsně nad 1200 dolary za trojskou unci, kdy se zlato vrátilo až lehce pod 1100 dolarů za trojskou unci. Já si myslím, že je dost pravděpodobné, že ten krátkodobý růstový trend bude pokračovat a že zlato se skutečně ještě jednou k té hladině 1200 dolarů za trojskou unci vrátí. Myslím si, že to ovšem bude maximum, že dojde pravděpodobně k vytvoření nějakého typu obrazce dvojitý vrchol a že od tohoto druhého vrcholu se zlato odrazí, vrátí se k těm 1100 dolarům za trojskou unci a po nějaké krátké konsolidaci na této hladině se podívá po tuto hladinu a uvidíme nějaký postupný trend návratu nejdříve k psychologicky důležité hladině 1000 dolarů za trojskou unci a potom i po tuto hladinu až právě někam k té bázi, ze které ten trend vycházel, to znamená někde mezi 700 a 800 dolary za trojskou unci.